Na adventním věnci už nám hoří první svíčky, máme tu advent, máme tu vánoční období. V našich domácnostech ta svíčka bude čím dál častější, však je to velmi příjemná věc. Ale aby všechno bylo bezpečné, tak musíme dodržovat určitá pravidla. Pavle, jak je to vůbec s nějakou statistikou? Je hodně požárů, které vznikají právě od svíčky? Ano, čas adventu nám ukazuje, že nám hoří častěji v tomto období od svíček a třeba od domácích vazeb, které si lidi v poslední dobou dosti často dělají. Oproti tomu třeba vánočních stromků nám hoří méně. U těch adventů můžeme počítat desítky požárů ročně. Máme tedy vánoční stromek. Máme živý vánoční stromek. Ten samozřejmě byl uříznut před nějakou dobou. Máme ho doma a on samozřejmě prosychá. Takže to nebezpečí nějakého zahoření je samozřejmě vyšší. Ano, samozřejmě časem ten stromeček nám bude usychat. Můžeme tomu pomoci, ať si pořídíme nějaký lepší stojan na ten stromeček, kde můžeme přidávat vodu, tím nám vydrží lépe. Otázka i volby vhodného místa v rámci domácnosti, že ho nebudu dávat přímo u radiátoru, ale postavím ho třeba poutně to umožňuje dispozice daného pokoje na druhý stranu pokoje. Co takové prskavky a vánoční stromeček? Tam ta teplota, která vzniká, je určitě velmi vysoká. A však ono na těch prskavkách, máme je tady někde na stole, je určitě něco napsané. Já tedy nevím, co máme zrovna za typ prskavek v tuhle chvíli. Ono je to pyrotechnický výrobek první třídy většinou, takže určitě to riziko při použití o Vánocích je. Čím nám bude ten stromeček víc vyschlý, takže hrozí riziko. Pokud budeme používat, nikdy bych prskavky nedával na stromeček, tak jak jsme to vídali, ale měl je třeba někde z toho stromečku dál, když si je zapálíme v rodinném kruhu a budeme je třeba držet v ruce. A budeme se i snažit pak třeba tu prskavku potom, když skončím, odložit třeba na nějakou nehořlavou podložku, polejt vodou. Prostě i ten horká část vlastně zbytku té prskavky nám může zapříčinit požár. My jsme stejná generace a určitě si pamatujeme, že na těch vánočních stromečcích byly takové ty skřipce, do kterých se dala opravdu malá svíčka. Na stromečku nám to hořelo, já si to ze svého dětství pamatuju. To už je asi hodně. Samozřejmě bylo to období, kdy jsme neměli naše moderní elektrické svíčky, případně bateriové, ale ano, tu dobu taky pamatuju. Pokud by někdo toto chtěl ještě provozovat, tak samozřejmě s velkou opatrností je to samozřejmě možné, ale jenom třeba na nějakou omezenou dobu hlídat v tom prostoru a pak ty svíčky z toho stromečku opravdu odstranit. Já jsem říkal, že začínáme zapalovat svíčky na adventních věncích, nějaká už hoří. My tady těch dekorací teď před sebou na stole máme celou řadu. Pojďme k těm pravidlům, jaká tam jsou. Já schválně teď tady vemu zapalovač, zapálím tady tu první dekoraci, uvidíme, doufám, že nám to bude hořet. Tak, hoří. Zrovna, tahle záležitost. Jako dekorační určitě paráda, ale co ta funkčnost? Tak opravdu to, co jsme si tady zapálili, tak to určitě nenecháme dohořet v žádném případě k té části dekorace, která je v té spodní části. Jedná se opravdu o domácí dekoraci, která nám bude dělat doplňovat atmosféru třeba v rámci vánočního stolu, ale nikdy bychom tu svíčku takto neměli zapalovat, protože vždy by došlo k vlastně při tom odhoření směrem dolů k zapálení té dekorace. Pokud budu mít opravdu určený vánoční věnec, no prostě nějakou dekoraci, tak ty svíčky, které třeba v nich budou, nemůžou být takovouto formou volně postavený, položený, případně na těch věncích, i když by měly třeba nějaké bodce. Pokud tam budeme chtít adventní věnec, který je určen k tomu, abychom ty svíčky si postupně zapalovali, tak mají nějaké kalíšky, jako máme tady, tak obdobně může existovat kalíšek, který bude připevněn na tom adventním věnci, nebo nějaká nehořlavá podložka. Pokud to budou hořlavé věci, určitě bych viděl umístit třeba na třeba takovouto dlaždici, no prostě nějaký nehořlavý keramický třeba předmět v té domácnosti, budu opět eliminovat možnosti vzniku požáru. Tak to je oheň. A samozřejmě dnešní doba sebou přináší umělé vánoční stromečky. Na ty umělé vánoční stromky už si většinou nedáme tu svíčku, ale dáme si na ní takový řetěz, jako nám tady teď svítí.
Je to zcela bezpečná záležitost? Takže nemůžeme nikdy říct stoprocentní. Ano, určitě budeme eliminovat možnost vzniku požáru, pokud budeme ty řetězy používat tak, jak stanovuje výrobce. Obligátní věc opravdu prostudovat návod. Otázka, jestli ten řetěz budeme používat na stromeček uvnitř objektu, v domácnosti, nebo jestli budeme řetězy instalovat na objekt, případně na stromky vně. Už když se budeme rozhodovat o tom, jaký řetěz koupit, je vhodné se podívat buď do návodu, případně na ten obal toho jince, případně na zástrčku, případně na nějaké další zdroje, které v tom jsou, kde se dočteme o tom, kam je určen, jestli je do vnitřního, případně do vnitřního i venkovního prostředí. Pojďme se podívat na ty dva světelné řetězy, které tady máme. Máme tady otázku třeba těch klasických větších svíček barevných. Jak už jsem již zmiňoval, většinou výrobce dodává třeba aspoň dvě náhradní žárovičky. Pokud bychom scháněli podle wattáže, se nechá sehnat samozřejmě další náhradní. Když budu chtět kupovat to, co jsem zmínil, opět je to pro vnitřní použití, šipka směrem do domečku, IP20, čili vnitřní použití. To nám může navádět, jakým způsobem. Udělám dobře, když si teďka vytáhnu jenom tu koncovku, abych to vyzkoušel, tak si to zapnu pěkně do elektriky a nechám to takhle zabalené. Určitě takhle by to nemělo fungovat, v žádném případě nejdřív vybalit, instalovat na stromeček nebo případně někde v domácnosti, teprve potom zapojit do sítě. I tady by mohlo dojít k problému z hlediska vzniku požáru. Fajn, a pojďme na ten druhý vánoční řetěz. To je taková poměrně klasická ukázka klasická, toho, co si můžeme koupit. Úplnec. Opět, když se podívám, tak první, neotvírám třeba krabičku v obchodě, takže první informace, opět tady ten domeček, je to směrem ven, takže samozřejmě můžu doma, ale určitě i venkovní použití a značka IP44, či opět pro venkovní. Pokud už bych pak neměl k dispozici krabičku, přesně, ne každý tak, si to ne, uchovává. Ne všichni si nechává originál krabičku. Takže ji otevřeme a podíváme se třeba tady na zástrčku, které je trafo. A opět tady jsou základní identifikační údaje, co je potřeba, takže tam najdu to IP44, že to je pro venkovní provedení. A já jsem ještě viděl trojúhelník postavený na špici a bylo v něm tuším písmeno F. F, ano, anglicky fire, čili že to může být na hořlavých předmětech, takže to je jedna z věcí, to bylo z technických norem elektrikářských. Ještě když se vrátím k tomu, že samozřejmě máme různé typy svíček, malinké, jako mám tady blíkají, větší, mnohé jsou, že jsme je schopni i vyměnit sami. Tam bych opět chtěl, abychom se chovali tím způsobem, že budeme vyměňovat za ty, které třeba máme náhradní v tom. Nebudeme tam dávat, řekněme, silnější s větším výkonem, s větší vatáží, protože pak může dojít opět k nějakým problémům, k přehřátí vodičů a opět by mohlo dojít ke vzniku požáru. Než budeme pokračovat v našem povídání o světelných řetězech, nebylo by dobré sfouknout tu naši svíčku? Ano, určitě. Abychom tady nezahořeli. Tak, divadně. Tak, sfouknu to. Teď bych samozřejmě asi neměl hned odejít, abych radši počkal, než tam ten žhavý konec úplně zmizí, aby nám to nespadlo do toho krásného bodláku, který by určitě radostně zahořel. Pojďme zpátky k těm řetězům. A já myslím, že bude dobré možná připomenout i to, že my ten řetěz budeme mít samozřejmě buď zapnutý přímo do zásuvky, která bude ve zdi, anebo budeme používat nějaký prodlužovací přívod, takže zase bude dobré možná zopakovat ta pravidla. Určitě ne třeba pod koberec. Tak, samozřejmě ten přívod by neměl být krytý. Ano, můžeme ho používat, je třeba vhodný tam, kde je na něm ještě kolíbkový vypínač, takže použijeme, že nemusíme se vždy dostat té zásuvce, protože tady vlastně myslíme na to, že bychom, když budeme odcházet třeba i na tu vánoční mši, aby jsme ten řetěz vypli ze zásuvky, budeme opět jim eliminovat možnost vzniku požáru. Máme stabilní stojánek na stromeček, tohle je všechno v pořádku, ale musíme si dát určitě pozor, kam ho umístíme vůbec, ten stromek, a kam potom můžeme vůbec umístit hořící svíčku. Tak když se odpíchneme od toho stromečku, říkali jsme vzhledem třeba k radiátoru, pokud bude živý, že ho chceme někam dát, je potřeba pamatovat, že tam budeme mít ty pohyblivé přívody, abychom my nebrkli, pokud máme třeba i v domácnosti zvířata, psí, kočky, tak aby nešlo k převržení. Obdobně to máme i problém s těmi svíčkami, samozřejmě dodržovat tu vzdálenost od stromečku, pokud bude někde na stole, ale pokud budeme blíž
ohnisko, okno, takže záclony, závěsy, aby nedošlo při otevření oken, dveří k průvanu a následným vlastně zavátí toho hlavého materiálu na ty svíčky. A musím si určitě dát také pozor na naše domácí mazlíčky, hlavně kočky, ty jsou na to expertky. Jsou to všetečná zvířata, budou určitě tu svíčku hořící chtít prozkoumat. Tak na to určitě pozor. Určitě musíme vědět, koho doma máme, ať to budou, jak jsme říkali, psi, kočky, ale samozřejmě i další jako papoušek už nám taky způsobil požár. Domácí mazlíčky jsme nějakým způsobem spacifikovali v tuhle chvíli, ale máme taky naše ratolesti, děti. A ty bychom asi neměli nechat s hořící svíčkou třeba doma sami. Takže určitě nechávat sami doma, ale i podle toho, jak jsou ty děti velká, tak se musíme pobavit o tom, aby svíčky byly z jejich dosahu. Samozřejmě jsou schopní nám i převrhnout pak případně ten stromeček, takže vždy se snažit umisťovat ty dekorace mimo jejich dosah a případně pokud budeme zapalovat svíčky tak, aby jsme u toho byli vždy my dospěláci. Obecné pravidlo určitě nenechávat sirky, zapalovače v dosahu dětí a mít je radši někde pěkně nahoře. Určitě jednoznačně pravidlo mimo dosah nenechavých ručiček. Na adventním věnci už nám v tuhle chvíli hoří čtvrtá svíce a blíží se Štědrý den a v mnoha domácnostech se bude vařit, péct a hlavně smažit. A s těmihle činnostmi je samozřejmě spojeno také riziko. Já ne, že bych chtěl snižovat kuchařské schopnosti Pavla Nejtka, ale já jsem ho teď pro jistotu vyměnil za dámu, s kterou si tu štědrovečerní večeři teď spolu v vozovkách uvaříme, nebo možná usmažíme. My teď smažíme řízky, smažíme toho kapra. Už dojde k tomu, že to začalo hořet. A samozřejmě máme tam někde hrnek s vodou, takže první, co vezmu hrnek s vodou a naliju to na to. Co se stane? To je věc, kterou bych vůbec nedělala. Vlastně jakmile vylijete vodu do hořícího oleje, ta voda se začne rozpínat, zvětší svůj objem a dojde, dá se říct laicky, k takovému výbuchu a ten požár, ty plameny se nám vlastně rozšíří na celou kuchyň a může dojít i k popálení. Mě teď napadlo, co kdybych tu pánvičku s tím hořícím olejem vzal, přešel s ní k troubě a strčil ji dovnitř? Určitě už jenom to přenášení té pánvičky by nebylo dobře, protože byste si mohl potřísnit oděv nebo nějaké další vlastně hořlavé věci, co budete mít v té kuchyni. A za druhé, tím, že tu pánvičku budete přenášet, budete tomu přidávat ten kyslík, který vlastně napomáhá tomu hoření a ten oheň by se ještě mohl více rozšířit. Určitě ji taky nebudu házet z okna ven. Určitě ne, to by kolem jdoucí asi nebyli šťastní, kdyby jim přistála pánvička na hlavě, určitě by to bylo nebezpečné. A tím, že byste otevřel to okno, takže zase byste zajistil přísun toho kyslíku tomu požáru a nebylo by to dobré. Máme spotřebiče, které jsou zkontrolované, kontrolujeme zásuvky, ale musíme si dávat určitě pozor i na ten olej samotný. Ano, určitě by bylo dobré vlastně vždy při smažení nebo při tom fritování dát nový čistý olej, protože pokud bychom používali ten, který jsme využili, nebo nějaký přepalovaný, jsou tam různé nečistoty, například strouhanka, když obalujeme řízky nebo podobné věci. A tyto hořlavé věci vlastně by se rychleji vznítily než ten samotný olej, takže určitě je dobré měnit ho pravidelně. Myslím, že na závěr je dobré si zopakovat, jak to udělat nejlépe, tedy vzít plech, vzít pokličku a krásně to nasunout na to hořící a nechat to opravdu důkladně vyhasnout, neodkrývat, nechat nějakou dobu úplně v klidu. A my vám teď s Veronikou přejeme už jenom klidný štědrý večer a aby vám nezaskočila nějaká ta kostička z kapra.